movie, baby. Let's make a movie, baby. Time, excuse me, baby. Let's, yeah, you baby. No, you groovy, baby. Ahoj, tady je Zelouge a chtěla bych se vám jakoby ukázat, teda říct, že už se jmenuji Zelouge, ale už se vlastně budu jmenovat Natalie LP. Je to bez skinu a vlastně mi to napadlo, aby jsem jako neukradla skin. Tak budu se jmenovat takhle obyčejně bez skinu a prostě jsem vám to chtěla říct, abyste věděli, proč mám na kanálu Natalie LP a ne Zelouge. A možná dostanu klávesy Minecraft koupenej, tak potom si vymyslím nějaký skin, takže si vezmu do channelu do kanálu nějaký skin, prostě něco si vymyslím, takže se nedivte, protože už nejsem vlastně Zelouge. No a to jsem vám chtěla říct, takže ahoj, čus!